Tak uvidíme. Ramloko zatím ne. Ale děkuji, neboj se. Určitě to budoucna bude. Ty jsi totiž na vyšším levelu, víš? Já bych chtěl někoho se svým levelem, já nechci, aby mě někdo vozil. To se odehrává na jedné planetě, mám pocit, že to tak vypadá. A v jednom městě. Proč se tomu říká Hive City? Čete, troška lore. Varum. Musel by si se Ramloku udělat postavu na první úrovni. Prostě jako obrovské malveniště, ok. Přátelé, jsou tam jenom chaosáci, pak se to různě mění, ale hlavně, jo. Proto jsem říkal, ta hra je skvělá, má podle mě super našlápnuto. Ale je repetitivní, což dostala strašně vyčteno a na tom teď budu dělat ošklivou věc na P vývojáři a omluvili se veřejně všem hráčům. Find and kill, ok. To zní jako mise, kterou dokážu promyslet. Nedalo mi to boty, že ne? Oh, do prdele. Tak jdeme. Dalo mi to boty. Ne. Tak to dáme s botama. Spěl to ukážeme. Když nevím, co. Some use that atmospheric shield is. Every breath's a mouthful of carking grit. Makes a change from the bowels of downside, don't it? Be careful, companions. The walls in my dream look very crumbly. Folks up there. You need sniper rifles from the Servitor colony to get past security. Stick together. It's our only chance. Jak jsem byl daleko. Servitor kolony, ok. To zní děsivě. Design. Se tady můžu aspoň chviličku kochat, to normálně, když jsem hrál poprvý. Tak to nešlo. Z boty jsem to ještě neviděl, já taky ne. Ale jdou za mnou, což je na hovno, protože já mám být vepředu, ale tak to nevadí. Je! Stále.
Shoot the trapper! Taky výhoda, já je můžu střílet za já potřebuji jenom nalokovat a pak můžu jít za to a normálně sundám jako takhle, což mi přijde úplná paráda. Mám pocit, že se jenom jako rozehříváme za tím čete. Ale... Tak. Kurva. I don't like this. A je to tu. Au. Ty svině. Wow. OK, jsem nevěděl, že umí. Gečko, kurva. Blake Ogryn. Wow. Miláček. Vole, další sráč. Wow, co to lekl. It is a black hour in which we find ourselves upon this world. But the righteous cleansing has begun. Oh, are you all right? Your aura's gone all funny. Resolve is worth nothing if it goes untested. The master of mankind will bring us salvation, should we prove worthy. Ahojky, trochu puchu. Pojď Izu, já zprávy smazat neštěstí nevidím, takže moc děkuju.
Vždycky důležité je zůstat u sebe, jo? Teď jsem to třeba posral, protože... A tohle je zatím docela klidný. Oproti tomu, co jsem měl minule. Oj! Aaaa, pomoc! Perhaps you should spend more time in your flagellation, if the wound pains you so. My wounds require tending, and I do not answer to these. Okay. Já se tady trošku kochnu, ale nejde bohužel moc se tady kochat, no, v téhle hře. Du. A jste to zvládli, dobře. Zvládají docela dobře. Ale co je jakoby... Já bych měl být vlastně na ty elitky hlavně. Jo, že já jsem silnej proti ním, oni mají docela vysoký armor. Jsme pěkně teda. Dobrý. Ty vole. Pěkná svinárna, to jste ještě se osundal. Na tohle se strašně těším Warhammer 40 K-Rogue Trader Gatsu, já to mám v Alfie, jsem to dostal a v pátek to tady budu hrát, moc se na to těším taky. Kapusňáku, vítám tě taky, ak máš zájem se kochat, tak se možná dát spolu soukromou lobby, budem tě chránit. Já nechci, děkuji moc, ale je tady více z vás, takže možná dáme, ale třeba byste byli na stejném levelu. Mě to jinak nebude bavit, já mám rád tuhle hru a nechci se nechat tahat. Aj. To bylo dost dobrý. Foxhound, jo, to jsem nevěděl, že existuje. Troška lore, why not? Oh. Vy jste mi to vzali? I fear our pilot is not the pillar of faith these times require. I hear a soul singing sometimes, when it's not weeping. We are all in the beneficent Emperor's hands. Okay. Tady seš, ty svině! Okay. Have a care, pilgrims. This place reeks of danger. Ježíš, ten, co to je, kurva? Now you die, hound.
Jo. Já to můžu vlastně tagovat, to se ještě taky musím naučit. Jo, to jsem už vlastně... Data Interrogator, OK. Ty skaly jsou úplně zábavné, to mě strašně baví tady. To je úplná blbost. Co to kurva je? Přijďte, co to je? Já se pak musím podívat, ale... Nemám kamarády! Do prdele. Ne! Dobrý. Nice. Ow. Cípě! Třeba náboje, no, nemám. Fuck. Počkejte, já tady mám... Ne. Jo. No. No. Dobře. Pamat, nechci tu být sám, počkejte na mě, já jsem si snažil. Ah.
Okay. Já se vždycky držím s davem, čete, to je jediný, co vím. To je hezký vánoční stromek. Ano, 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 ano. Praskat hlavě, vím, kapusu nějakou. Hlavně u těch bosů, no. Tak. Už to nejde. Nevím. Doufám, že mě to vylečí a... Nemusím mít baterku, ajajaja, jasně, děkuji, pusť nějakou. To zapomněl, tady, že jo, jasně. Už jí má, koukejte. Yes. Nice. Dobrý. A do prdele. A. Servitor vás občas prosí, nech ho zabijete, to je cool. Jdeme dál. Rychle, nesmíme být. Jděte do prdele. Fuck. My dream is not for you. Já nevím, pod dělkem má zatreslat se a teď to má zatres vy, jak už tě to nebaví? Nebaví tě to Alvesora? Potom půjdeme na X-komovou věc, neboj se. Jo, baví je to zatres na to koukat, ok. Strašná řežba. Ježiš, sorry.
Vždycky se berou. To není fér. Ale pingovat se ještě musíme naučit. Okay, jdem tam. Backseatuju normálně. Psycher je dost nutný na začátku, jo, já vím, že potom umím nějaký jako AOEčka, ne, jestli se nepletu. Docela dost dobrý. Jesuse. Dobrý, aspoň to. Zase práce? Ne! Tak já teda jdu. Hurá, Alve, sorry, moc děkuju. O, do prdele. Za 501 korun. Ten sviňák, tamhle. Dan. Dostáváme už. Tam dást. Tamhle. Oh shit. OK. Vidím to. Až tak tě chytnul Warhammer 40k, jo. Jezusi, ahojky. Děkuju moc, ještě jednu Alvesore. To dál, ty vole, okej, na první ráno jsem nečekal.
To je... Okej, okay, I see you. Kde seš? Ne. Fuck. Jsem posral. Baví mě sledovat, jak se ostatní trápí, nemáš zač. Mám. 501 korun je hodně. Děkuju. Pjap. Au! Já. Hrozně těžko mi se mi zaměřuje, když mě nekryjou, no, ale okej. Do piče. To jsem viděl, že to je takový to klasický. Váš kamarád, Psyker. Jo, oni jdou mě zachránit, OK. Trošku jsem se kochal, no. Jo, no. Zajímalo by mě, jak je reálný, že dostane oficiální 5e D&D settings 40k, když jsme dostali i kolabku MTG. Já si myslím, že no... Jo, vidíš, to mě napadlo, to je docela dobrý. Jasně. Takže oni jdou beze mě, jo? Hustý. A také můžu spektatovat boty. OK. No, jsem v začátku slabší, no. A medpacky musím používat. Už dávno tam boty nemám. Aha, já myslím, že to... Takže se na mě vysrali ty lidi. OK. To je skvělý. Takže první hra, první smrt. Zmrdi. No a teďkon, ale jakoby, já pořád level upuju, ale mám tady dotaz. Ono mě to furt odměňuje, já doufal, že když jako chcípnu, že mám smůlu, ne? Nebo něčemu zásadnímu nerozumím? A ještě Alvesor napsal služební.